Pan Miroslav Peterka je marketingový ředitel společnosti Vavex. Dobrý den. Dobrý den. Vaše společnost, to je veliký specialista na tapety. Vy se tím zabýváte už 23 let. Ano, tapety vyrábíme. Vyrábíme je jako jediný výrobce v České republice. No a samotným prodejem tapet se zabíráme od sametové revoluce. Vy pochopitelně sledujete ty světové trendy. Co je teď aktuální ve světě tapet? Tak aktuálním ve světě tapet je vývoj tapet takových, aby se s nima lépe manipulovalo, aby se lépe tapetovali, samozřejmě, aby se i lépe odstraňovali, když tapety měníme. No a třeba v tom designu, tak momentálně je trendy takzvané glistry. To jsou kovové částice, které se do tapet přidávají, nebo na ten povrch té tapety. No a oni mají takový odlesk, takže když na ně zasvítí slunce, nebo takže se blízkají, a je to takový docela moderní a docela elegantní na těch tapetách, to je taková poslední novinka. V dnešní době mají tapety nejrůznější pozoruhodné vlastnosti, jaké? Tak těch vlastností je celá řada, kromě té estetické vlastnosti, tak jsou i jako izolant slouží, potom se podílíme na vývoji i těch nových možností a nových trendů těch tapet, že by tapety mohly v budoucnu i pohlcovat pachy. Spolupracujeme s papírenskými firmami, s některými vysokými školami a v našem středisku pracujeme na tom, že ty tapety, které, jak jsem říkal, by mohly pohlcovat pachy, jsou tapety, které už pohlcují bakterie a ničí bakterie. Pracujeme na tom, aby ty tapety s přidáním nanočástic, aby lépe izolovaly, ještě lépe izolovaly, než izolují doteď. A taková hudba budoucnosti jsou tapety, které by mohly i vyhřívat tu místnost, to prostředí, kde budou vytapetovány. Vy jste jediný český výrobce tapet, a kde je vyrábíte? Jsme jediný výrobce tapet v České republice a vyrábíme je v továrně v Teplicích. Tam je velký areál, velká továrna, protože na velké množství tapet je potřeba takovýto prostor. Tu továrnu jsme v poslední době zrekonstruovali, jak tedy v tom zázemí ty budovy, tak i jsme se věnovali modernizaci těch strojů, jak těch tisků, tiskařských strojů, které slouží pro výrobu samotné té tapety, tak jsme se věnovali i modernizaci těch razících strojů, protože některé tapety mají ražbu, tak to se nám podařilo a jsme za to rádi a doufáme, že přijdeme i s novými designy a tapet do budoucna. Tak to je úžasné. Důkazem toho, že ten váš výzkum, vývoj a výroba jsou kvalitní, je i to, že se etablujete v zahraničí. Tak snažíme se a docela se nám daří exportovat tapety ne tolik do té západní Evropy, kde ty trhy už jsou naplněny a kde jsou obsazeny, kde jsou renomované firmy, a my se zaměřujeme na tu východní část nebo na ten zbytek toho světa. Exportujeme do Afriky, do té východní části zeměkoule. Takže je to spoustu, to se daří. No a pro ty české diváky, nebo pro ty naše, tak naše tapety najdete ve všech řetězcích, u dobrých prodejců tapet nebo v síti našich prodejen, a za pár dnů otevíráme novou prodejnu v Praze showroom, kde bude k dispozici celá škála, celý náš sortiment. Kde najdeme bližší informace? Na internetu? Samozřejmě najdete na internetu, na stránkách www.vavex.cz. No a tam se už dozvíte úplně všechno. Pane řediteli, děkuji za rozhovor, ať se daří. Díky.